vidím jenom to, že nevidím nic, když připustím, že vidím, měl bych vidět víc. Zdravím vás a vítám u dalšího povídacího videa Pokec naslepo. Já jsem Mates, jsem prakticky nevidomý a dnes si povíme něco o tom, jaké je to ztrácet zrak. Já jsem původně přemýšlel, že bych tohle video nazval jako x způsobů, jak přijít o zrak, nebo jako jak přijít o zrak snadno a rychle, nebo něco v tomhle duchu, ale za prvé mi to přišlo jako moc velký clickbait a za druhé jsem usoudil, že to přece jenom pojmu malinko vážně, protože tohle je můj osobní příběh, to, jak se mi to přihodilo. Samozřejmě by to mohlo být taky zavádějící, protože způsobů, jak přijít o zrak, je opravdu spoustu, od x typů nemocí přes možná zranění a já nevím co všechno. Hey, did you know that carrots are good for your eyesight? You lied to me. A zrak není jenom všechno nebo nic, což si vlastně tak trošičku povíme i dneska. Takže pojďme na to. Já bych začal tím, že jsem v první řadě viděl. Viděl jsem v podstatě bez problémů, byť ta diagnóza, kterou mám, makulární degenerace, tak je vrozená, mám tu vadu už od malička, ale dlouho to nikdo nevěděl, protože já jsem viděl v pořádku, chodil jsem do normální školky, základní školy, na gympl a občas jsem třeba přehledal, nevím, letadlo na obloze. Nebo hvězdu konkrétní, nebo něco takového. Ale nic zásadního to nebylo. Miloval jsem čtení, strašně moc jsem čet a jsem od malička muzikant, takže jsem hrál podle not a všechno. Tak zavaž si oči a z listu hraj noty. A teprve vlastně někdy koncem gymplu jsem začal trošičku hůř vidět. Žoural jsem na tabuli, musel jsem si sedat do předních lavic. Vlastně někdy v septimě v oktávě to došlo až k tomu, že jsem potřeboval zvětšený texty od kantoru, ale všichni mi vyšli poměrně vstříc. Bylo to tak nějak, jako kdybych viděl, jako nejvíc se to vlastně připojí rozmazanějš, já vlastně k té své vadě mám ještě tradiční krátkozrakost, takže ono jsem vlastně částečně rozmazaně viděl. Ale pořád to tou dobou ještě nebylo nic, co by bylo tak nějak v zásadě omezující, že jsem maturoval, jak jsem měl asi takovýhle kobyly, ono vlastně vy to stejně uvidíte podle velikosti screenu, tak to není úplně relevantní. Ale tak v porovnání třeba s mým tělem, prostě nevím, 20, 25 text, jako tučnej areál, něco takového, abych to na tom papíře přečet, ale v klidu jsem s tím odmaturoval, v klidu jsem s tím udělal přijímačky na výšku, jako v podobném duchu, kde mi velice pomohlo středisko Tejrezias, o kterém se určitě ještě zmíním, protože to studium, na tom je to krásně vidět, jak to vlastně probíhalo. A teprve vlastně někdy v průběhu prváku, možná částečně začátek druháku, se ty oči zhoršily. Ono už jsem dávno měl tu diagnózu danou, už to bylo diagnostikovaný a byl nějaký předpoklad, že by se to mohlo posunout. Dávno se to začalo posouvat. Začalo se mi posouvat jedno oko, to ještě nebylo tak drastický, protože to druhý to hodně dotáhlo a stačilo mi pořád se občas něco přiblížit třeba na počítači nebo tak, na to, jak existuje spousta softwaru. Začínal jsem pomalu pronikat do toho, že se s tím dá nějakým způsobem pracovat. A byl to asi tak horizont, já nevím, zhruba jednoho roku, no, kdy to šlo velkým skokem a kdy to celé šlo tak nějak jako postupně k horšímu až do fáze, která je do značné míry teď. Takže ono celý ten posun prostě proběhl zhruba za rok. No a s tím přišla další docela velká fáze, taková fáze boulí modřin a mojí paličatosti tak trochu a snahy bojovat, prostě vytěžit z toho zraku maximum, která asi částečně trvá svým způsobem dodnes. Já pokaždý jsem rád, když náhodou něco zahlídnu nebo jako zaregistruju a mám z toho jako radost, ale přeci jenom značky a pouliční osvětlení měly jiný názor a těch šrámů přibývalo a já jsem dospěl k jednomu takovému vnitřnímu boji, ke kterému myslím, že dochází spousta lidí, kteří postupně jako ten zrak přicházejí a který asi se netýká jenom mě a to je ten okamžik, kdy vemete do ruky tu bílou hůlku. Ono, myslím si, že málo koho to napadne asi samotného, řekl bych, že většině lidí to řekne okolí a ještě možná ani ne jejich blízký,
Protože lidi, kteří se to nepohybují, často si neuvědomují, že bílou hůl má třeba i člověk, který ještě pořád něco vidí. Konec konců, když to mám kolem a kolem, tak i já pořád ještě něco vidím. Jo. Ale je určitý okamžik, kdy prostě je vhodný, aby třeba ty lidi na ulici věděli a aby se trošku uhnuli a udělali prostor, protože když pak jsou někdy davy, já jsem studoval v Brně, takže prostě na hlavním nádraží nebo na Český, tam prostě vždycky hrozná přehršel lidí. Já jsem tam vrážel do všech, všichni na mě koukali jako na supeně, občas si myslím, že mohli mít dojem, že jsem opilej a nebylo to jako úplně příjemný, ale na druhou stranu ta hůlka je strašný zlom. Je to prostě ten okamžik, kdy si musíte za prvý říct ano, prostě nevidím dost na to, abych chodil bez ní. A co si budem její nevýhodou, že ona vlastně přitahuje pozornost. Já jsem se strašně bál toho a možná třeba teď trošku můžu mluvit paradoxně k lidem, na který obvykle necílim, a to jsou lidi, kteří třeba mají ten zrak horší. Já jsem se bál toho, že vlastně budu středem pozornosti, že se lidi začnou mnohem víc jako zajímat, že bych mohl třeba přitáhnout i zlodě, že jsem jako snadná kořist a podobně. A ono se to částečně dělo. Nestalo se to třeba se zloději. Naštěstí musím říct, že mi nikdo úplně jako zatím musím zaklepat na dřevo. Nepatřím do starého železa, jsem spíš dřevo. Že mi nikdo nic neukradl, minimálně co já vím, takže asi nic, co by mi chybělo. Ale tu pozornost to strhává. Hodně lidí se mě prostě ptá, nechcete pomoct. A já se vlastně pak snažím tady, prostřednictvím YouTube, takže vás chválím, že se díváte, trošku ukázat, že ta pomoc by měla být adekvátní. Snažím se na blogu to popisovat, snažím se o tom psát písničky, protože často vidím, že pomoc chcete a nevíte jak. A tahle pozornost je opravdu nežádoucí. Ta prostě ta hůlka ji přitahuje, takže vás někdo takhle popadne, začne se na lomcovat. Tuhle se mi stalo, že mě paní málem v Praze schodila na národní třídě z eskalátoru, nebo to byl pán, to už nevím, to už si nepamatuju, ale prostě se málem sletěl celý eskalátor do metra, protože mě chytil a chtěl mi pomoct. Jo? Takže kdybych tu hůlku neměl, tak samozřejmě v životě nenapadne. A to byl takový boj, no. Ale nakonec jsem prostě dospěl k tomu, že ta hůlka má víc výhod než nevýhod a že ty lidi to prostě nemyslejí zlé. Ale do dneška, když třeba je hodně dobrý světlo a do trasu, která je známá, krátká a má možnost třeba i na kus si tu hůlku složit a jít jenom třeba podél trávníku, který umžourám takhle prostě s hlavou u země někde, nebo prostě, že vím, že to tam vede, nebo mě vedou světla, nebo můžu si tou nohou trošku jako našátrat tam co a kde, tak si to užívám a říkám tomu, že jsem tak trochu neviditelný na té ulici. Takže boj o to vzít si hůlku jsem nakonec, řekněme vyhrál, protože jsem k ní dospěl a hodně mi to pomohlo, byť těch modřin a boulí mám pořád relativně dost. No, ale je to lepší, je to rozhodně lepší, tuhle se mi hůlka zlomila a šel jsem pěkný kus cesty domů bez hůlky a bylo to hodně náročně, ještě pršelo, byla zima, žádný terno. No, takže tahle ta fáze prošla a já jsem dospěl k tomu, že jsem o ten zrak přišel až do té fáze, v které jsem dnes. Takže teď bych asi měl říct trošku k tomu, jak to teď je. Já vlastně aktuálně vidím minimálně světlo tmu určitě. Za určitých světelných podmínek vidím i obrysy nebo větší věci. V noci vidím třeba světelné body, často různě lampy nebo lustry a podobně. Na monitoru už třeba toho moc není, ale že tam je nějaký okno, když mám správně nastavený jas, kontrast, já jsem světloplachý takzvaně, takže mě vadí příliš světla do očí, takže vidím líp třeba za tmy ty světelné body, než za světla někde něco, tomu v podstatě jsem opravdu nevědomý úplně, takže ten pojem prakticky nevědomý docela sedí. No. Takže do téhle fáze se to dostalo, jak jsem potřeboval nějak s tím si zvyknout. A ona ta metoda pokusu mi občas bolí. Takže jsem byl strašně rád za pomoc okolí, za podporu své přítelkyně, své rodiny a i pomoc odborníků. Tehdy jsem začal zjišťovat, že něco jako Tyfloservis, Tyflocentrum, psal jsem o tom články na blogu, jestli nevíte, jaký je rozdíl, tak se tam podívejte. Odkaz je dole v popisku, jako vždy. A tím, že jsem zjistil, že tyhle ty varianty tady jsou, tak jsem začal objevovat kompenzační pomůcky, o kterých si tu možná někdy povíme víc.
o kterých se můžete dočíst na blogu, ať už jsou to vysílačky pro nevědomí, Orkam, lupy, zvětšovače, odečítače, všechny tyhle ty věci, softwary, speciální udělátka, indikátory hladiny, mluvící váhy, já nevím co všechno, je toho strašně, strašně spoustu. A začal jsem se probírat tím, co chci a nechci, co mi opravdu v tom životě pomůže, bez čeho se obejdu, jak se pohybovat, jak se orientovat. A ta síť v tom Česku je docela dobrá, speciálně právě já jsem mluvil o tom studiu, že vlastně na výšce středisko Teiresias pro podporu handicapovaných studentů chválíme tu veřejně do videa, pošlete jim to, sdílejte jim to, jsou úžasní, jsou dokonalí, vděčím jim za to, že jsem dostudoval. A myslím si, že spousta kantorů je rádo, že zase díky nim má zajištěno, že ty handicapovaní studenti mají povinnost vlastně splnit to též, co ti zdraví, a že je zajištěný, že opravdu jenom je kompenzován ten jejich handicap, ale nijak nejsou zvýhodňovaný oproti ostatním, takže vzájemně úžasný. Je to institut, který zastřešuje vlastně celou Masarykovu univerzitu napříč fakultama, napříč různýma oborama, takže pokud o nich jste ještě neslyšeli, tak si určitě o nich něco najdete. Jsou to i skvělí lidi, kteří tam pracují, velice odborní. A když to porovnám třeba se svou zkušeností z Erasmu, o který bychom si třeba někdy tady taky mohli povídat, tak tam jim to nesahalo ani po paty. To jsem byl ve Francii, když se člověk řekne, že by to mělo fungovat ani náhodou, ani byl by prostě omylem. Tam to fakt bylo hodně, hodně drsný v tomhle kontextu, to studium. A díky tomu já jsem vlastně začal dělat zkoušky na počítači, učil se pracovat s odečítačem, což je ta věcička uvnitř, ten software, který na mě mluví a převádí ten text na obrazovce na výstup, ať už je to na mobilu nebo na počítači. A to studium probíhalo dobře a musím říct, že to zázemí a ta základna v tomhle ohledu je u nás dobrá, jen možná lidi nejsou tak úplně informovaní, protože třeba často by to využili i starší lidi, kteří už hůř vidějí, ať už jsou to audioknížky, doprovody, podobné věci. Myslím si, že je dobrý, aby o tom lidi věděli, takže avizuju předem, šiřte to, ať se lidi dozvědí, že tady tyhle věci jsou, to je konec konců celý důvod, proč tenhle kanál, tuhle tvorbu dělám, proč mě to baví, protože si myslím, že to taky má svůj smysl, a pokud si to myslíte taky, tak tam rovnou hoďte palec a sdílejte to někam dál. To jsem trošku odběh, jsem to chtěl ještě nějak kulantně uzavřít. Jak bych to uzavřel? No, mluvil jsem částečně o boji. Boj o to nevzít si hůlku, boj o to vzít si hůlku a tak dále. A on to tak trochu je boj každý den zvládat naprosto všední věci bez pomoci zraku. A boj s tím, že vlastně nechci, aby mě to omezovalo, aby to byl handicap, aby to bylo něco negativního. Na druhou stranu opačný extrém je nějaká úplná rezignace. Prostě nic nevidím, před skončil, budu sedět tady jako hromádka neštěstí a budu prostě pobírat tady invalidní důchod a nic nedělat a budu čekat prostě až někde natáhnu bačkory. A myslím si, že ani jeden ten extrém není dobře. Prostě nepřipustit si, že mám vadu zraku a jít přes modřiny, boule, zlomeniny, já nevím co všechno, díky bohu, že jsem žádnou zlomeninu neměl zatím, ale modřina, boulí nespočet, tak to je blbost, na druhou stranu sedí doma a fňukat je taky blbost a je to tak trochu oboje. No je to zvláštní, že ten boj s tím a rezignace jsou zdánlivé jako protichudné věci, ale koexistují tady trošku vedle sebe, teď mluvím tyho strašně odborně, takže prostě nějakým jednodušším jazykem. Zkrátka jednoduše je potřeba najít tu správnou míru. Rovnováhu, to je lepší, to je to správné slovo. No a tak je to asi možná v životě se vším, takže si třeba můžete vzít i poučení, že není dobrý proti všemu hned bojovat a není dobrý všemu hned ustupovat. To jsem z toho vymyslel dneska teda moudro. Ne, dneska to bylo malinko vážnější teda, tak doufám, že se vám video i tak líbilo. Pokud máte nějaký námět, něco, co by vás zajímalo, nějaký nápad na video nebo na to, o čem bychom tady ještě mohli mluvit, tak dole pod tímhle videem je sekce komentářů. Napište je tam, já to rád přečtu, rád vám odpovím a třeba se tu objeví video podle vašeho přání, protože tohle je tak trochu interaktivní forma. Vy můžete ovlivnit mě, stejně jako já ovlivňuji vás, a hlavně můžete ovlivnit všechny okolo. Takže není to tím, že já bych byl nějaký super čupr influencer, který tady prostě miliardy lidí posadí na zadek. Ale vy, každý z vás, takhle jak tam sedíte, můžete jenom tím, že se zmíníte kamarádům, anebo že to pozdílíte, jim dát třeba něco k zamyšlení, a nebo říct, hele, podívej se, tohle je prostě zajímavá tvorba, je to něco atypického,
chceš vidět, jak to chodí na ulici, když nevidíš prostě, tak si tam dej first person, prostě adventuru o tom, přejdeme přechod. Tak a třeba se to bude líbit dalším lidem, takže neváhejte a ozvěte se, napište mi komentář, ať si spolu povídáme a ať to tady nehustíme do nějaký prázdný kamery. Ticho buď. No, tady na mě povídá počítač. No, naho, klidně přiznám, no, tady, vy ho asi nevidíte, měl by být mimo záběr, ale najednou tady nějaký update první. Užvaněná technika, užvaněný Mates. Takže se mějte krásně a naviděnou někdy příště.